Co všechno v dnešním díle uvidíte? Co stojí tady tu lávu? A to vás hodně dlouho, teda než sám hodu dostanu, co? No jdeme na to. Co zastavím asi jako první tady ty dvě menší lávy. Kdo to pír tady právě teďka umřel? V lávě, chudák. Blbej. A to se dá dělat, tamhle tady koukám vzadu svítí. Tak čo, tady tady ke Michal, vítám vás u 172. dílu mojí nekonečné série a v tomto díle, kteří ještě poznali z názvu, tak budeme zase do dalších jeskyní, jejich souřadnice tady mám, hrajeme pěkná nostalgická hudba, čiže asi malinko sílím. Tak. Čili budeme zase plnit další souřadnicové resty, takže... Já to asi musím díl prodlužovat, pouštím si stopky, dneska máme v středu 7. prosince, 9 hodin dopoledne, tak stopky běží, takže já tady to jmenuji tady tu hudbu. A dneska, pokud všechno dobře vyjde, tak dneska už by Zekirovi konečně po 3/4 roce mohl přijít komp. Konečně, říkal, že dneska by mu to mělo přijít, objednával to v pondělí, tak dneska říkal, že by mu to mělo přijít. Čili pokud se nic nepokazí, tak dneska natočíme informačku, která vyjde teďka v neděli a v té informace to nějak zhrneme, co budeme dělat. Tak jo, čas se asi půjdu připravit, já jsem malinko za kamerou, bylo to v... neděli 27. listopadu jsem hrál malinko za kamerou a dělal jsem jednu cestu v nedru, je kompletně hotová, takže... No, já ji nebudu ukazovat celkově, ale... Mám vlastně teďka přesně hrát ta hudba, no to je jedno. Ale to se můžu zpátky zeslabit. Music. Tak. A je to... Tady ta cesta, ta označená tím Dark Oak dřevem a je to cesta, která vede k mojí, k tý Woodlet Mansion, kde jsme byli v minulý díl a potom, když se v tom přestávám vyznávat, tak jsem, tady jsem docela takovej úkolníček, nebo úkolníček plán. Takhle je to vám třeba opracované Oak dřevo, základna vlesa, která ještě neexistuje. Takhle. Tak. Tady vidíte, neopracované Dark Oak dřevo, Woodlet Mansion, nejnovější cesta. Čili to jsem si tady dělal a... No, já si myslím, že asi můžu pomaličku se na to vydat. Bude pochopitelně asi, no, samozřejmě mi to nevadí, já se stejně budu portovat dolů do jeskyně, takže mi to jedno. A... A to by se mohlo zavřít. A mám tady těch jeskyniště víc, než dost těch souřadnic. No jsem s tím nepokročil, no, nějaký už mám prozkoumaný to jako jo, ale... No já už myslím, že mi zmizely šuty. Všude se takhle vezmu tak koblu, potom si hodím peru a vezmu si tady nějaký tyčky, pokud tady nějaký mám, nemám, tak... No tady torče nejsem, protože jsem si náhodou... Tady nějaký torče teoreticky měl mít, ne? Paráda, Goro, připravený. Kovněj. Tak, vezmu si všechny. Nač si jich vrát málo, když jich můžete vzít víc. Co si nadále vezmu? Tak, zase si hodíme peru nahoru. Musím už jednu peru, to jsem nevychytal. A ještě nahoru, u jedno patro, potřebuji ke dřevům. Fuck. No, dobré. A potřebuji si tady vzít truhly a krafťák. Tak. Truhly, krafťák. No a já si myslím, že to asi bude všechno, takže... Jídlo je potřebuji, rozhodl jsem se, že budu hrát na Peaceful. Perly možná ještě nějaký, když jsem si mohl dobrat. Nějak nástroje mám. Brnk to mám, i škálhoty za chvilku koukám, budu muset zase opravovat. Posledních 190 durability, když tam je tuším unbreaking, ne? Jo, mám tam unbreaking, dobré.
Takže to a budu se vyspat a uvidíme, jak to bude vypadat, takže perly, žádný rozdělaný vztah tu není, to je škoda. Říkám, či já se půjdu vyspat a uvidíme, jak to bude vypadat, takže hop. No, 5 minut nahráno, skoro 4.17 tady mám na stopkách a ještě jsem nic neudělal. To je pěkné. Takže... What? To bylo docela dobrý bug, přitom jsem ty dveře slyšel, jak se otevřely. Jasně funguje. Kontrol... Měl bych? No ne, kontrol Cčko. Proč nefunguje Cčko? Sakra. Options, controls... No je command. Tady, co to je? Cčko, osrat. Ah, funguje to, dobré. Takže si dáme tp, goro, 488 na xs 1714, 26, 9, 3, 5. Enter. Trhlina. Drsná trhlina. Akorát mě zajímalo to a popravdě, když jsem tady byl, to mě docela fakt zajímalo. A tady něco je, hele, tady je spawner. Na zombíky. A gold je upko, ale já ten spawner zničím. A osvítím to tady. Tak. Popravdě, zajímalo mě, když jsem tady byl. To už taky nějaký ten... Týden bude a vzhledem k tomu, že to je z těch původních souřadnic, není to dopsaný, já ten papír tady mám napsaný datum 12.7. tak... To asi tady už bude pěkně dlouho, co? To by mě to docela zajímalo, když on tady byl. Tak jsem možná těm souradnicím mohl psát ty datumy, když jsem ty screeny dělal. Tak, mě to fakt zajímalo. No, to je jedno. Čili teď přemýšlím, asi nejdřív prosvítíme dno, a pak to tady budu těžit. Nejdřív prosvítil tady to dno. Hop. Důl! No tady je důl. Lol. Tady je fakt důl. Double trhlina. Tak tohle je lepší a lepší. Tak, štěrk nechci. Ty další mě předtím došly tam ty tuseně, takže hop. Hop. Dobré. Jo, tak tady to si asi takhle dám screen, zkusím to. Tak a tady to asi bude náhleďák. Obě trhliny jsou tam zaznamenaný, že jsem je tady mám, takže já si myslím, že tady to asi bude náhleďák. Ten důl tam taky je vidět. Důl. A dneska nechci do dolů. Dolů jsme byli celkem nedávno. Já si ten důl asi pravděpodobně z tady to ještě nebudu odškrtávat. Tady ty souřadnice na tom papíře, ještě se je tam nechám a... Nechám si tady ten důl na někdy. Tak. Jindy, protože říkám, že se dneska fakt do důlu nechce. Říkám, že jsem byl nedávno. U dole. Železo tam je nahoře. A já mám ty... Je! Je, já to někam zapad. Ne? Já mám ty perly, čili já se tady tím musím vůbec zabývat. A především kam si hodím, asi tam, co? Přesáhnu tam. Přesáhnu. Tak železo je moje. A dáme ještě železo. Ne, dolů ne. Dolů do té díry nechci. Do vody zase. Jenom jedno? Are you fucking kidding me? Hele, za to jsem našel díky tomu. Aha, to je tady to zlato v tom dole. Nic. Jenom jedno zlato? Asi jo, ty hodil. Ještě dole můžu zkusit. Pak jo, asi jenom jedno zlato. No nic, tak já chci bloky. Pojď nahoru, dobré. Tak jo. Čili já bych to asi viděl, že... Tady vytěžím to uhlí. Pochopitelně. Beru všechno. Tady další zlato koukám, ještě jsem viděl, že tam někde nahoru jsem se portnul.
A máme své emeraldy. Pro ty jdu. Hodně asi perly dneska dojdou, ale ten tak už mám taky nějakou chvíli, takže to vůbec vadit nebude. Tak. O, tady je zlata. A je zlata, kolik už mám 8. Není moc, ale... Ani to není vůbec málo. Každý za to je dobrý. No. Chci stavit tady tu lávu. A to vás hodně dlouho, teda než sám nahoru dostanu, co? No jdeme na to. Co zastavím asi jako první tady ty dvě menší lávy. Kdo to píl tady právě teďka umřel? V lávě, chudák. Blbej. A to se dá dělat, tam koukám vzadu svítí. A mi tak vždycky napadá, že jsem se mohl podívat, v jaký úrovni je to dno. Tak, jedna. Jedeme dál nahoru. Ne, nedošám tam, sakra. Tak, pojď. Druhou, zkusíme zastavit. Tak, druhá. Teďka... voda bude. Možná 4. Je tu tma. Takže teďka bude voda, no. Ale nic může pát, co tam vzadu svítí. Pát, že tam bude láva. Další. Čili voda. Torč. Železa, miliarda železa tady je. A já jdu nahoru ještě tu, pro tu lávu, hop. Tak. No, tady ta trhlina páže je celkem dlouhá, ty kráso. Co mi líbí, tak. Ne? Nejka, kdyby bylo to železo pode mnou, tamhle. A to se nejdřív počká, až tady to odteče. Hop. A je to tady ten blok. Jom jedno? Já to jsem třeba půl jedno železo. No nic, se skočíme dolů, co? Ne, tam ještě železo. A to jsem mohl zkusit sám trefit. Fuck. Dobré. Já jsem to, trefil jsem se sem. Tak. Šup. Nahoře nic. Jeskyně okolo ní vám koukám už prosvětlený asi, že tamhle nahoře jsou. No tam jsem teďka byla, tam je torče. Čili, jaký je na úrovni to dno? Dno je v 18. To není zase tak mělká trhy na tohleto. Nahoře plně bylo něco kolem 40, si myslím. O, taková stavba tady. Jsou nějaký šutry, ale ty už tu byly. A jsem fakt zvědavý, co mě tady čeká za rohem. Láva, jsem to říkal. Tyhle, to je dlouhý. Ani nevidím na konec. Třeba chci zbavit té vody. Chceme primární cíl. Zastavit vodu. Pak teprve můžu těžit. Hop. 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 Dobré. Jo, tady je železa. Ty jo. Proč jsem skákal dolů, když tam ještě je? Ach jo. No nic, jdeme nejdřív tady to vykopat. Pak budeme stavět nový sloup. Tak. Co to jsme měli, to je moje už. Teď si vezmu tohleto, hop. No to rozisku až. A další tělo to tady, čili tu lávu taky stopuju. Nebudu se kolem ní stavět. No zastavím, protože to za to chci. Za to bude moje. Hop. A potom půjdeme do té druhé trhliny. Nebudu do toho dolů, půjdu jenom do té trhliny. Přes kterou ten důl vede. A chci to tady mít prosvětlený a říkám, důl si zase necháme na někdy jindy. To zase bude jiná epizoda mého dobrodružství v tomto světě. Au, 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 fuck. Vůbec mi to dává o damage. Ale výborně, tohle se hodí. Proč jsem to udělal rovnou? Fakt to je velký ta trhlina, ty kráso. To je fakt hodně velká tady ta. A není tak velká, jako dlouhá. Ale já už jsem na konci, tak nic.
Je tu něco? Ne. Čili teď se vezmu proto, dojdu proto za to, co tady bylo někde. Kde je tady? Tak. Čili toto je moje. Všechno je moje. Teď je to spácho torče. No. Čili jedna trhina prozkoumaná. Jdu do tej druhý. Ta byla a ta je tady. Aha. Emeraldy. Kolik už jich mám? 9. Pěkný. Když mám fortune, tak je to furt pěkný. No, tu tady to vypadá drsně, ale ten důl takhle jak vede přes to ten most. Jo, to vypadá pěkně. A co tady ta voda? Takrát zastavil, ale... No jí jsem tam. Aspoň si potom budu moct vzít a tady to uhlí, až ji dostavím. Hop, jedna. Ještě. Tady železo koukám. Ještě? Ty jo. Pak mi to zateklo z povrchu. Kavejška. Myslím, že to je schválně úrovně daleko od povrchu, jak jsem. 41, to tak daleko od povrchu nejsem. Tak, a teď dáme pro to železo. Dáme se trefit na to bílý, mohl bych, co? Dobrý, jsem tu. Tady to růžový potom samozřejmě zahodím. Tady a... Máme uhlí. Tak. A jdu nejdřív dolů. Hop. Ne. Co je tady dál? Železo. Já bych to dneska stihnul víc, nejenom tady to jedno. Já bych stihnul třeba dvě souřadnice si odškrtnout, takže... No tak já ho vezmu, no. Když už tady tam takhle je. Ach jo. Tady odboče jdu, tam já nejdu. Tu je kejvka, tam jdu. A takhle to mám rád. Takhle by byly všechny kejvky. Shodně s surovinama a takhle krátký. Tady se paničku rozkoumávalo pod zemí. Ne, že se jedna kejvka rozděluje na dalších 10 a ty se rozdělují na dalších 15 schodů. Nebo to hodně rychle ztratíte. Tak. Ne? Au. Tak si zůstat nahoře, no to je jedno. Další voda, tady všude teče voda. No lepší než láva, samozřejmě. A já jich chci stopnout. No ale koukám, že tady ten dům má pěknou výšku, čili tady by teoreticky potom mohly být nějaký diamanty, až to tady budu prozkoumávat. Byl jsem třeba v kolik? Já jsem v 17, čili to stačí o 6 bloků níž, opět a jsem na úrovni diamantu, a že na toho dolů se hodně těším. Na diamanty. No já myslím, že tady bylo někde železo. Tady je, nahoře. Viděl jsem, že jsem tady někde viděl. Hop. Fuck. Hop, pojď sem, chlapče. Tu jsem dole, tam nechci. Tady jsem taky v dole, tam nechci a tady do... Bože, dělá tu srandu, kolik tady jde? Jedna, dva... Tady jsou čtyři trhliny takhle blízko sebe, zase děláte ze mě srandu. Kolik tady tý vody ještě poteče? Tak dneska asi druhý nestihnu, dneska to budou jenom tyhle ty. Je podle toho, jak to vidím, jak je to velký. Takže nevím, kam dřív. A to můžu vytrát, že tady nejsou ještě nějaký postraní jeskyně do prdele. A já tady tu vodu musím prostě dostavit. Tak.
To za to chci. Tak. Kejvko. Uvažuji si, tady mám náhodou jít. Dobré, jsme na konci. Je to tady dlouho práci, jsem se dostat. Přes tu vodu, přes všechno. Ale odměna je za to zasloužená. A třešnička na dortu, uhlí. Tak jo. A tam potom asi tady do té kejvky, co je tady pode mnou, toho dolů zajdu. Přece jenom je to kejvka, není to ten důl, říkám. Jako do těch kejvek půjdu, ale do dolů fakt nechci. V dole jsem byl nedávno a teď si chci od dolů dát zase chvilku pokoj. Takže já půjdu tady takhle na druhou stranu, kde je ta kejvka, hop. A jo, kejvka končí, nebo nekončí. Končí. Takže tohle nic. A tady jsem si nikdy neviděl železo za tím dřevem, mě tady je. To jsem tady mohl hodně rychle klidně zapomenout, když asi ne. A kdo ví? Znáte mě přece. Já mám hodně fobie takovýho věci tady zapomínat. Hop. Tak, uhlí. Hlavně? Tak. To tady je železo. Dneska si zase odnesu hodně železa. Výpavna se o sebe moc snažit. Tak. Jo. Máme, hop. Hop, dobré. Tady zastavíme tuhle tu malou vodu. Tady je další malá voda, takže zastavíme. No a tady to klidně můžu natočit, hop. Díky tomu jsem tam odhalil železo. Výborně, a zbavili jsme se tady těch proudů. Jsem rád. Tak. Tady jsme měli tohleto. Jo. Yeah. Co to tu je? Au. Fuck. Ha. Tak to bylo dobrý. A dobře jsem se zvykal zase takhle, tam měli tak, jak se začal hořet najednou. Je to příjemný pocit. Když prostě vím, že mi toho neublíží, jak ale furt je to nepříjemný pocit. Furt prostě, jak jste zvyklý bacha na lávu, tak kolika si můžu v lávě klidně zaplavat a nic se mi nestane, ale... Indy? To je hodně špatný. Chci jsem dát torči. Tak. Torči. To je zase teče z vrchu, ponach, jo. Proč všechny vody tečou z vrchu? Tak. Ne? To máme výhled. Drsný výhled. A jestli tady na ty šutry, co jsou pode mnou. Klasika jsem se tam netrefil, to je kývek. Tady jsem viděl uhlí, já viděl, že jsem ho tady viděl. Pro jeden kousek, já jsem se drápu buchují kam pro jeden kousek. What the fuck? Jo. Jasně. Kejvky. Konec, prosím, konec, prosím, konec, prosím, konec, prosím, konec, díky bohu za konec. Tak. Já jsem vůl, já jsem si nevzal dřevo. A to určitě brzo dojdou. Ach jo. Já vůl věděl, že jsem na něco zapomněl. A proč se nemohu přijít na to, co to je? Teď už to vím. Dřevo. Nejzákladnější je zde hezký. Dřevo prostě a já ho zapomenu.
tak. Tak pojď. Dobré. Tak jo. Takže tohle to bychom měli, teď jdeme sem dolů. Něco tady vezmu, tady to železo. Tak jdeme dolů. Není tam ještě něco, ne? Proč? Ale dobrý, tady jsem byl, tady to můžu prosvítit. Tak, výborně. Jsme mu zavřeli tohleto. Tady jsem to všechno dovytěžil. Ne, nevytěžil všechno. Tady se nechá uhlí. Chtěl to ještě radši doprojdu. Jednou tady tu chodbu. Proč taky nic nestane. A pozítří tady na ten díl budete koukat. V pátek. Tak. Kolikátýho, to je 9. 9. prosince. Tak jo. Přemýšlím, jestli mám jít, ale jo, já jsem zajdu. Tady to dovytěžit, hop. Pojď sem. Tak. No i tady to samozřejmě vezmu, když se tady na mě takhle pěkně žlutě kouká. I tady to. Všechno se hodí. Tak, teďka tohleto. Všechno chci, všechno bude moje. A až někdo jde do torče, budu mít problém. S uhlím problém nebude. Problém bude s dřevem. Mám to za to vzít, ale minecart. Ne. Dneska doly ne. Jasně jsem to řekl. Víš, tady všude na ně narážím, ale prostě ne. Díky. Je ta trhlina. A tam jsem nechal ještě železo na začátku. A uhlí na začátku, tak pojď. Pojď, hezky, výborně. A jdeme dozadu dál, pokračujeme. Čili tady, pravděpodobně, no ale to ještě pokračuje, za dva ráno nejdřív jsem. Dobré, nic, to jsem rád. Máme další zlato naproti v trhlině, další zlato, to je tady hodně zlata. Jaká tady je úroveň, že tady je tolik zlata? 25? Vidíte, že úroveň 25 je asi proto zlato nejlepší. Že jsem si založil druhý patro branchmineu v úrovni 25. Hele, spawner. Na co? Výborně, tady je konec trhliny, to se hodí. Tady je kejvka krátká, to se taky hodí. Na osvícení, tady je další kejvka. A poslední tak torčí. No výborně. To mi se to líbí, takhle by to mělo být full, že prostě jako se budu full 20. To samozřejmě beru. No štěstí jsem to tady nepřehlíd. Co pak tu máme? Zombie. Jeden už to byl, ten jsem taky zničil, když jsem ho předtím nechal. Redstone beru. Především jsem mám vzít ten name tag. Ale já ho vezmu, on se může kdykoliv hodit. Co to je? Smite. Redstone beru, uhlí beru. Redstone beru. Ne. A to je asi všechno. Já jsem že tu knížku smite, smite je mi celkem kamprt. Ale ji nechám. Spawner jsme osvítili, zničili a teď jdu prosvítit dno té trhliny. Takže bylo to za to. No si potom ještě projdu ze zhora a najdu to za to. Koukám, že to je jedno. A vidíte redstone, čili to znamená, že diamanty jsou určitě někde poblíž. Tyhle ty dva materiály hodně často drží pospolu. Tak jo. Ještě tam na druhou stranu musím potom. A tam je co je, ty jo. A to ještě vůbec není hotový. Tak pojď, hop. Fak, dobré. Nebo to za to, je tamhle. Musím potom ještě taky projedu ještě. Ale co jsem to teďka chtěl, jo. Ještě něco jsem chtěl. Fak, co jsem to zase udělal.
Hop. To pěna teďka právě někde umřel, zajímalo by mě docela kde. Už tady není žádná láva. A to je jedno. Jeho blbost, nemá tam lítat. Jako by nevěděl, že ho láva může zabít. Stejně jako já, ale měl to štěstí, že se mi vyhnul. Štěstí mě štěstí. Tak, železo. Jeho vždycky takhle blízko sebe. Už tady je jedno. Určitě někde bylo druhý, jasně tady je. A to pochybuji, že by bylo jedno. No víš, státe to může, že jsou takhle oddělený. Ty železo od sebe, hop. Tady je důl, to nechci. Tam si udělám schodiště, hop. Tak. Musí proto za to. A železo za ním. No okej, okay, tak pojď. To je důl, tam nechci. Tam je, co tam je, tam je kývka. No jdem tam podívat. Jiroši šutry. Teď na to koukám. Ach, dobře, skočil jsem to. Tady někdo byl železo, pokud se nepletu, tam je. Čili mě došly šutry. Ne, nedošlo, ještě jich mám pět. No, to budou ty sloupy tam na začátku hnedka. Tak asi jdeme tamhle, co? Takže si mám... Já mám ještě železo, koukám, jsem nechal. A co budu dělat, až někdo šutrý ty perly, to nevím teda. Co budu dělat potom, pak to bude docela těžký. Tady pohybovat. Co ještě a než si zajdu tady prozkoumat tu druhou část té trhliny a potom teprve půjdu do té kejvky, co tam je. A tady se tím odteče. Je to kejvka, že jsem udělám přístup, hop, hop, tak. Teč. No, ale už je všechny čtyři, no to je pěkné. Výborně, konec, trhliny, a tady taky, to jsem rád. Takže, beru uhlí. Klidně si můžu vzít zase zpátky tady ty dva šutry. Oni se vůbec nestratěj. Něco dalšího. Zespoň to ani vidět a takhle, jak máte jiný úhel pohledu, jak najednou vidíte takových kejvek a takovýho všeho možného, to snad ani není možný. Prosím konec, prosím konec, prosím konec. Dobrá, tady nic není. Ale to určitě nedojdou. Neviděl ani nakonec tyhle chodby snad, ty krása. Ne, už to nevíde. Prostě to aspoň vyjde nakonec tady té chodby. Tě, vyplav nahoru, ne? Ty, jak je to dlouhý. Proč je to tak dlouhý? Díky. Já mám dvě torče, no to je sranda teda. Já vůbec jsem si nevzal to dřevo, proč jsem si nevzal to dřevo? Můžete mi někde říct, proč jsem si já vůbec nevzal to dřevo? Nic, kolik máme natočína. Pomůžu zase přes půl hodiny, si myslím. 34 minut. No, či já bych to udělal tak, že asi to doprozkoumám, tohleto, a ukončím díl.
píru zase. Tady jsem se zkusil podnout nahoru, ale nevím, jaký jsem bájom, co jsem třeba pod mořem. To bylo docela nemilý. No a bájom se dá hodně dobře zjistit teďka už. Už to nějak zastaví času, že jste se museli prokopat nahoru, abyste vůbec zjistili, v jakým bájomu jste. Jestli tam jestli tam je dřevo nebo ne. Teď se stačí podívat, a mít nějakou znalost těch bájomů a můžu si dát na souřadnice, třeba do Y100, to mě nezabije a snad teda, možná spíš dám třeba 80. Tak. Hop, já si ještě vezmu tady to železo na začátku. Tak. Tady ještě železo koukám, jsem nechal. Už ho mám. Tohle byla poslední torče. A pak mi zbývá ještě tamhle to. A to je asi všechno. Pak tady už akorát ten důl. Čili počkejte, v jakým jsem biomu? Birch Forest. No výborně, forest, to se hodí. Čili co když jsem tady to přepsal? Počkejte. Ale já to snad najdu. Tohle to přece nemůže být tak těžký. Aha. Tohle bude problém. Ale. Tohle není problém, ale. A to vždycky tady taky jsou stromiče, tady se taky ty rozdíky můžou natěžit, pojďte. Já jsem zvyklý na tři kapitáto. Ve servu sleným. A máme to dojít, že tam bylo vlastně někde poblíž hory, jsem našel ty emeraldy, no. To už je jedno. Tak, ještě jeden strom někde skácíme. Nějaký, třeba tenhle ten. Paráda. Tak, ne? A co potom zpátky dolů? Aha. A jdeme zpátky. Dozadu, že tam ještě byly jeskyně, takže hop, a tady by někdo měla být rozbočka, tady je. A teďka jenom dozadu. Dolů. A dozadu, ještě jsem nebyl nějak daleko. Jo, tady jsem teďka. A teďka nahoře jsem někde byl. Jo, tamhle, tam jsme teďka těžil to železo. Sně, čili, teď si asi hodíme perlu tamhle nahoru, ne? Mám ještě nějaký perly. Kdo mám perly? What? Někdo šli perly? Počkejte. To je nějaká blbost, ne? Jak mě mohli dojít perly? Co mi nevyhodil všechny? Tak kde jsou? No, nevím. No nic, tak tam uděláme sloup, no. Nedá se nic dělat. Jdeme se sloupem. Máme šuter, ten se ještě bude hodit. Dva šutry. A dobrý naštěstí, hop. Hop. Až dozadu, nakonec. Tak, pojď. Výborně. Ty žijeme. A to dřevo se mi zbude hodit teoreticky na nějakou další stavbu zase. Na nějak myslel, to je zlato, to je železo. To je jedno, železo se taky hodí. Za železo jsem taky rád. A další kejpku jsme vykopali díky tomu uhlí. Tak, jdeme zpátky, dotěžíme, co tu bylo. Tady jsem nic nepřešel, ne. Jen zdálo. Byl asi jenom kouř storčí. Fuh, tady nic není. Tak velká jeskyně, tady nic není, kromě jednou uhlí a železa. Fuck. Co mi nepovedlo, a já bych chtěl na dřevo. Na další dřevo, ale to asi neskočím, co? A můžu to zkusit? Ne, těsně. Bobo, kdyby to bylo blíž, tak jsem to možná i skočil, no. Že to jsme měli, dáme to dozadu, čili asi, jestli to asi máme.
Takže já se asi portnu domů. Něco jsme si odsaď odnesli, kolik jsme si toho odnesli celkem dost. Mini základnu jsme dělat nepotřebovali. A já si to pravděpodobně asi ty věci v inventáři nechám. Na tu mini základnu, tu truhlu, krafták, dřevo a pravděpodobně se dalším restům budeme věnovat i v příštím díle. A to se ještě rozmyslím, to ještě uvidím jakou, to se nechám uhlí. Ještě uvidím jakou budu mít náladu. Druhý máme. Říkám, fakt mě docela zajímalo, když jsem tady byl. Možná v nějakým branchminu jsem tady byl. Jsem někdy branchminoval, nevím. Čas se asi pojďme domů, či ten, když tady mám souřadnice domů, takže jdeme na to. To je 361, 64, 244. Nebudu. Dobrý, místo mám. Jo, vyspat jsem se chtěl a potom uklidím věci. Takže hop. Nová hláška bude 1.11, ale už jsem asi říkal tady o té hlášce. No 40 minut jsem počítal, to bude někdy kolem těch 40-50, takže... Uvidíme, jak to bude vypadat. Takže zatím si ty věci asi v tom inventáři nechám a to se rozhodnu na kameru do příštího dílu, jestli půjdeme v příštím, a zase 30 zlata, jestli půjdeme v příštím díle zase, no a předvost taky železa, jestli půjdeme v příštím díle zase to, no však víte, co asi myslím, hop, hop. Jestli půjdeme v příštím díle zase plnit dárky, další rest, ještě tady mám spoustu, ještě půl stránky tady mám popsaný. Půl stránky, tady ty souřadnice tam ještě nechám, protože tam je ten důl, čili až budu chtít někdy do opuštěního dolu, zajdu tady na ty souřadnice. Co mám? Nevím, tak tam se ještě kam uklidím. A to je jedno zatím, jdeme sem. Tohle uděláme bloky, uklidíme to rovnou do bloku. Tak. Čo to bychom měli stát a ten zbytek uklidíme tady do ty normální druhy, takže... Jasně, tady toho totiž moc není, proto to jsem chci uklidit, já věděl, že tady toho moc není, ale nevěděl jsem přesně kolik, takže uhlí. Potom, co tu máme dál? Jo, emeraldy pravděpodobně, jo. Ani lapy jsme dneska našli, to se docela dím, že jsme našli lap. Tady jsou ty perly, proč jsem je předtím neviděl? Přišel ti mý, já jsem věděl, že jsem se je nevyházel. Tak. Redstone, mám. Šutry nahoru. On vypadá, že hop. A nejtek uklidím pravděpodobně domů, tam mám myslím nejteky doma v truhle. Takže hop. Tak jo. No a ukončíme to na ten díl, čiho dneska jsme chtěli prozkoumat, kolik jich tam bylo, 1, 2, 3. Tři nebo čtyři trhliny jsme zvládli prozkoumat dneska, což je dobrý. Já mám tady nevím, tak Fire Protection 4, proč to tady mám? Tohleto, proč to tady mám? Za kdy to vůbec je? Tak to jsem říkal, že jsem někdy na tom proletěl, ještě jsem na tom nebyl, no i tak. Tak. No, čili takhle to si nechám a říkám do příštího dílu se rozmyslím, jestli půjdeme do prozkoumávat další resty, nebo jestli... Nevím co. Počkejte, co jsem to chtěl říct. Já už nebo jestli budeme třeba něco stavět. Právě poměl si nějakou další základnu, že tady už nemám moc co bych stavil. Tak jo.
Takže jdeme nahoru a tam to ukončíme ten díl, hlavnostně. Tak jo, děkuji, já to tam pro dnešek ukončím, děkuji vám za stream, doufám, že se vám video líbilo, pokud tam zapomeňte o hodnoti, rád si vaše hodnocení přečtu, říkám do příštího dílu se teda ještě rozmyslím, co budeme dělat a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj!